Čo máme krásne leden, vieš? To se nám to krásně časí. Já taky vám. Epa, on nás má rád. Pojď, pojď, bacha, bacha, schod. Ne, leva. A mě to, chlapi, nerozbijte, tohle to je nejzácejší trouba. Už ho nesou. To je trouba Jirky Vytáčka. Či je tohle? Pěna tři, zachovaleši. Či to je? Bereši, dozadu. Tady je. Někdo odevří dveře kvůli tomu. Já jsem řekl, ať si je víš, tak někdo tak, ať si je někdo půjčí vzadu. Dobře, půjčí vzadu, já jsem je tam nedal, ale. Ale dobře. Jo? Jo. A jaký to dáme? No, uvidíš. Dneska budete šlapky. Chytáme. A s kým jsem tuto? No pojďte nahoru, vole. No, ať vypadáš dobře na tých hodce. Ještě mu kabelku. Já nevím, že hodně za 50. A pojď. Jdi to. Jdi to. Jdi to. Jdi to. Jdi to. Vy jste někdo sem klanu taky, kusí odsud. Já tam jdu. Tak a běží. Hábo, tak já jdu s číslem, jo teda. Jo. Pojďte, ještě když
Počkejte, kluci, počkejte. Lába mi říkal, že to mám jít jakoby nad bahnem, já jsem se snažil to tam jakoby nadbahnout. Tak to bahnou líp. Chlapi, jestli je volnej keser, tohle jestli je přeprakovaný brán prodej, tak hned to jo. Tohle, Jirko, tady jsou samý velký kapsy. Tak jdeme na to. Ještě jednoho tam dej. Tak. Vaničku, prosím, to jde. Tam někde, možná ve vodě už. Tam vidím druhou osádku. Nestahujeme, protože nám to není čas. To si můžeme pak dělat trošku svoje, ale... Ty dostaneš toho většího, ty jsi větší. Já jsem skoro přední. Oh, mám jedno! Co se mi stalo?
Se přijedu, Martine. No, tak to nechytám, to je plný. Jo. Ale tam jde pro ty, jo. Tak... Oh. Pamatuješ, jak jsme si ho připravili? To bylo žrádlo. To má gospole. Nechám, že. Můžu si teda nějakou? Berlín, jestli chcete nechat? Štikovka. Zaušť. Kapřík. Ty velký, oh, ty velký, co si Radovi. No ten si oplachoval ruce od těsta na velkým rybníku a skočila. Máte štěstí, že jsme na kole. Kriku, že jdeme okolo. Jak je tam to velký slovo? Aby tam vás to
Jej, kamarádi, vole, říkám, já tady budu. Ještě, že nevíte, číká tohle. Dobrý, pojďme to povědět, já mám ten strom. Jo, tady u provazu taky. Vyste vám, že ho volá. Chcete si jít podívat na ty kádě? A to je poslední, nebo ještě udělá to pak jenom? Ještě jednou. Kluci to vyděláte na svátní strom. Teď se ukáž, vole. Počkej. Tam nemůže být žádný bahno, ne? Nebo? Můžeš přitáhnout na holky. Já, Jako důstojně, jo, aby si se nevypotil blbě. Blbou ne. Láďo! Láďo! No, tady uvidíš. Kde jsi pracoval, vole? Já už tam šta asi není bez celé. Aby to bylo podně, až zatáhnete, jo? To je spůjde. Podně a nezvedat. Teď to jenom zvedat. A bude si na něj. Tam je další. No, přines. No, to se vybere. Nebo tě vyfotím jako, že na tom půli trvě. Taky tam žádný nejsou. Poprvé, co se dělá život na Čekanově. Ale musíme to vyjít. Tyhle? Ty velký, jsi se ženě velký klacek, vole. Jedině tady tu násadu, vole. Yeah.
Thank you.
to bylo to moc, příště jdeme na jídlo. Tohle to bylo hodně manžel, který je celý hodně vrtnou. Takhle, aby to bylo má tě pozdravit, od ženy. Jo, dobrý den, moje dámy. O, co ty tady? Pomyl jsem se udělat nějakým, to ne. A tam jsi byl, tam jsou šestích. Ne, stihnu, dvakrát to teďka zatahovat. Tak to jo, to jsou. A dušičku, prosím tě, ne to schovat, jo? Dušičku, jenom vydám. Žluč. Co to je, kapr? Tak, kde je zrovna chlapa? Já viděl jídlo. Já nevím. Ukaž se tam, oni povědí. Je výborná káva. Ale tohle je taková zeleninová. Jo. Tak to ta ryba vůbec nevím. Tak na to koukáš, my jsou tak nějak celkově, ale hele, tenhle ten je menší o něco, než toho většího, to je slovo chlapa. Nebo býma. Tátu nebo býma. To stalo by. Sumek by tam měl. Ano. Ano, co s tím chceš?